Bagheera používá na notech ve svých závodních autech několik let. Technický ředitel Robin Dolejš nám řekne proč. Tak přípravky na notech používáme hlavně proto, protože na Dakaru se ty auta a motory a všechny vlastně věci dostávají úplně do extrémních situací, kdy ten nanotech opravdu pomůže, a ve chvílích třeba příklad je, kdy závodníci prorazí vanu a jedou třeba bez voleje, protože musí nějaký kousek popojet, tak nanotech je přesně ten přípravek, který jim vlastně umožní tohleto udělat bez toho, aby se ten motor poškodil. Fajn. Děkuju.